Takže zdravím všechny, já jsem Nehede a s tím dalšího videa. Dneska to bude z Beat Saberu, protože dneska vyšel update na OST 4. Nový mapy, nový songy. Jdeme se na to podívat, ještě vůbec nevím, co mě čeká. Mapoval to nějaký nový mapper, bohužel nevím, jak se jmenuje. Každopádně prej, že to je hodně dobrý, takže jsem úplně napjatý a jdeme se na to podívat. Tam to je OST 4. Já si vypnu barvy, custom barvy. Zapnu si všechny efekty, no a změnili ikony, ne, tady nezměnili ikony, každopádně jdeme teda, vypnu si seřazení, ať je to podle originálu, a jdeme na to. 4 písničky, ok, Jarda Beck, který má dvě mapy, ok, nevím, či začne, aspoň od zhora a zkusíme, no, Expert Plus, ok, ok, uvidíme, co to bude, ok. Černá vpravo, cože? Červená vlevo, co to bylo? Tak teď to je hustý prostředí. Wow, teď je dobrý. To prostě... One hand, ok. Zajímavý. Oh. Dobrá songa, dobrá mapa. Wow. Začíná to dobře. A to prostředí, to vypadá jak vějíř. To je hustý. To je hodně hustý. A ty kosky nahoru, je to zajímavý, ale jak se kosky nahoře, jsem to trošku blbě seká. Celkově, když je to nějaký mapě, nevadí. Je to hustý, začíná to hodně dobře. Hodně dobře to začíná. Oh, nade mnou je mapper. Docela dobrý mapper. Ten namapoval jako docela dobrou mapu, Sense. Dejte mu určitě, stáhněte jeho mapy, dejte mu like. Ok, It Takes Me. Ty vole, prostý. Magician jako první, jako ten youtuber český. Slovenskej. Oh, tak teď je hodně zajímavý. Teď ty zdi. Začátek jako hodně zajímavý. Je to úplně jednoduchý jako mapping. Je složitý, jo, ale vypadalo to dobře s těma zdima. Oh.
ukrážovali, okej. Okay. Jsem trošku krči. Okej, okay, Líbí se mi, jak... To je prostě mapping, který třeba lidi normálně používají. Je to není nic starýho. Prostě se normálně teďka vidíme v mapách. Tohle, vlítla mi na peska, nevadí. Jsem ulítla jiná kreska. Co? OK, OK. Tak to jsem nečekal. Tady to je hustý, tady to je hustý. A nějak... co? To čo je? To je hodně hustý. Já doufám, že domů jde ještě jednou, do bylo hustý. Už mi tam ten mapping. Tak to je hodně hustý. To je hodně hustá mapa. Nice. To je hodně hustý. Je ta kombinace černý a červený, to je hodně dobrý. OK, interesting. Jak mimochodem teď týpka sleduje na Twitchi. OK, let's go, let's go. Jdeme. Oh. Ne, ne. 3, 4. Let's go. Ne, ne. To bylo přesně na Twitteru teď to. Tak to bude hustý, dej to. Tak to bude libová songa. Oh yes, yes, yes. Hej, to je zajímavý, jak tam jsou ty kostky za sebou. Zdálo se mi to, nebo ty zdi se zmenšovaly, nebo zvětšovaly, jakože ten prostor že se zmenšoval prostě. Se mi asi zdálo. Ale to hodně hustý, žádný... Drop? Je to fakt vypadá, kdyby se zvětšovaly do strany ty zdi. Je hustý, jak tam... Líbí se mi, jak tam používají bomby na ten reset. Cože? Co to je za mapping, kde to? To jsem vůbec nečíkal, že budu takhle za sebou, tyvo. Hustý, hustý, hustý. Zatím každá mapa jakože měla něco jako special. OK. Camellia. 222 bpm. Jo, krásný číslo. Když je od Camellia, proč není v Camellia playlistu?
protože asi je to do OST4, no. Duplikačky, OK. What the fuck? Kamel, já to umí rozjet vždycky. A jsem rád, že to není tak těžká mapa. Na to, že ty kamel a to spíš rozjet, jo. Zajímají mapy, ty vole, trošku jako... Ej, nevidím. Pojď! Jsem vůbec ztratil v tom. Já si tu byl klasický drop, ale... OK, zajímavý mapping tímhle. Teď to je hodně hustý. Zajímavý paterny, hodně zajímavý paterny, jo. To ještě není konec, že ne? Já jsem kamely. Já jsem začal umřít jenom. OK! Jak to dávám? Wow! Kamelia! Ty vole, tak... OK. Hodně, hodně interesting. Zkusíme to ještě jednou, to bylo fakt hustý. To je fakt hustý. Trošku těžší, no, Kamelia. Přece jenom je to... Nevím proč, ale celou dobu co natáčím, dejte s tím prostě nějakou divnou chuť. Divnou vůni zkušenek. Já jsem zase ztratil. A proč se chybí kocky a to zmate. OK. Tak, tak plus minus půlku, typu už máme za sebou. Ne, tam to opět, tyhle, to musím zahrát zpomaleně. Nebo úplně nějaký divný přechod, nechápu. OK. Tady křížem na kole. Aha. To je úplně divný napojení. Křížem, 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 normálně. Křížem. O, co to je? Zkusíme to ještě jednou, celý, one more time, já to jenom dám. 235 bomb, to je docela hodně. Ne, zase, tam prostě chybí kostky červený a mě to strašně mate. OK, pojď, na to. Ne, tam je zase úplně debilní, nějaký debilní spojovník, ty vole. OK, OST4 je fakt super, fakt hustý. Ale poslední pokus, poslední pokus. A brzy už fakt nemůžu.
To máš na headest. Pojď. Já to prostě pokazím, ty vole. A to dal. Nice. Ale není ten rán. Ale to prostě nejde, kámo. A prostě v té rychlosti nejde se napojit. Jsem nečekal, že mi bude dělat takový problém, tahle mapa. Nedělejte pauzy, když hrajete, nedělejte to. U Geodeše to možná platí, když se nažerete a pak to dáte, ale u Beat Saberu ne. Každopádně teď to byl OST 4, bohužel jsem to nedal. Snad někdy. Teď to je fakt nějaký fakt jako challenge, teda, kterou budu muset pokořit a nevím kde jenom. Je to docela těžký. Takže doufám, že se vám video líbilo, že jste si to užili. Já jsem rád, fakt se mi líbí to ST4. Fakt hustý písničky a mapy. Mohlo by jich, jako jich být víc, čekal jsem víc, třeba 7 nebo klidně 6. Doufám, že se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdělejte, komentujte a budu se s vámi těšit asi někde příště. Takže čau!